Ty každopádně seš členem té staré gardy, dalo by se říct, Liverpoolu, nebo toho legendárního týmu, složený z bývalých hráčů. Je to něco, co ti třeba chybí i v Česku, že tak se ty legendy pozitivně nevnímají jako třeba v Anglii? Tak je pravda, že v Anglii ty zápasy, když jdeme hrát za starou gardu, tak hrajeme třeba na Anfieldu, na hlavním stadionu, proti týmu něco jako je Barcelona, Real Madrid, velký týmy, a tam třeba přijde 50 tisíc diváků. My hrajeme každý rok, hrajeme takhle jeden velký zápas, vždycky Anfield vyprodaný, letos jsme měli hrát Barcelonu 28. března, to jsme museli díky koronaviru zrušit, ale ten stadion, ten zápas je jenom odložený, těch 55 tisíc lístků je prodaných a čekáme, až prostě budeme moc to utkání odehrát. A u nás taky samozřejmě ty staré gardy jsou, Sparta Slávie si myslím, že mají dobrý staré gardy, ale jenom přece jenom ten trh nebo taková ta, my jezdíme po vesničkách a hrajou se tyhle ty utkání. Já třeba za starou gardu Slavie teda moc nehraju, ale vím, že prostě hraju třeba nějaký, Láďa Vízek měl Kozlovnu třeba, nebo... Nebo za Sigi tým teď. Za Sigi tým. Tam jsi byl trenér naposledy, tam jsem byl trenér. Kybolí koleno, jo? Ne, hrál jsem tenisový turnaj a dostal jsem kraťasy a natáhl jsem si u toho sval, takže jsem nemohl se účastnit těch zápasů. Ale někdy jsem hrál třeba za starou gardu Slavie, jsem hrál třeba halový turnaje nebo prostě jakýhle věci. Že neříkám, že nechci hrát za starou gardu, to jo, ale to moje zdraví je bohužel často proti. No. To tě trošku trápilo i během kariéry, že no. To zdraví bylo chatrnější. Je teda pravda, že dávám přednost tomu Liverpoolu, té staré gardě, než té Slavie. Na to se to připravíš jenom, jako i tréninkově. Přesně tak, no, že já jako, protože ta stará garda Slavie hraje třeba každý týden, nebo hrajou třeba o 14 dní, mají toho hodně. Zatímco ten Liverpool hraje třeba 3 zápasy do roka, tak pro mě je jednodušší prostě se připravit, a když vím, že hrajou třeba to utkání v tom Liverpoolu, tak opravdu na to měsíc trénuju. Opravdu trénuješ? Jo, že chodím samozřejmě do posilovny, chodím na kolo, jdu se třeba i proběhnout a prostě fakt se na to připravuju, protože tam se... Před těma divákama asi nemůžeš úplně dovolit. Tam, když přijde 50 tisíc diváků a tam není nic žádná domluva, že to skončí remízou, že nebo že tam se hraje úplně naplno ten zápas. To je prostě skluzy, prostě tam se hraje naplno. Takže každý se chce ukázat, každý hraje to, co má v sobě, tam hraje. Což se mi docela líbí. U nás někdy ty exibice, to je takový jako domluvený, jo, musí to skončit remízou, nebo tam je to. Tak to je úplně takový, jako to nerad hraju. To já radši, tak ať mě porazí, mě nevadí, když někam přijedu a někdo nás tam porazí, no tak nás porazí, no tak co. Takže tohle to má náboj, 50 tisíc diváků, býváš ještě nervózní třeba, i když hraješ jako za starou gardu pořád, ale přece jenom před 50 tisíc diváky. Je tam určitá nervozita, protože samozřejmě to nechci kazit, nechci tam vypadat blbě na tom hřišti, takže si dávám záležet a hlavně chci, abych mohl přijet příště znova. A ono už je to těžší a těžší, protože samozřejmě jsem starší a starší a ty noví hráči, kteří skončili, jsou mladí. Teď s námi proti té Barceloně máme hrát třeba za starou gardu Fernando Torres, jo. No a ten ještě loni hrál doma za Atletico Madrid, no, tak asi vidíš, že ta úroveň tam není vůbec špatná, protože tam máme třeba Dirka Kajta, Jermaine Pennant a to jsou kluci, kteří opravdu ještě před rokem, před dvěma hráli, jo, takže Xavi Alonso, takže ty kluci prostě jsou zvyklí běhat, no tak musím taky tam, nemůžu jít jen tak jako na ozdobu, takže musím být připravený, proto se snažím vždycky minimálně měsíc předtím trénovat. A platí dobře taky ještě, nebo to je zadarmo tohleto? Tak zrovna tyhle ty utkání máme charitativní, to znamená, že to jde všechno na Liverpool, na jeho charitu. Myslím, že každý zápas jsme vybrali přes 1 000 000 liber čistého zisku, což je skvělý, protože ty náklady jsou samozřejmě obrovský, protože platíš i soupeře a prostě že dopravu, všechno ubytování, takže ale čistý zisk je přes 1 000 000 liber, což je skvělý. Ale potom máme zápasy třeba v Asii nebo v Austrálii, jsme byli v Africké republice, tak ty utkání už jsou placení, za to dostáváme dobrý peníze, jako moc pěkný peníze. Na to je dobrý už se prostě připravit, trénovat, to už se vyplatí. To se vyplatí, ano, vyplatí, ne, to já už vím, co to moje tělo potřebuje a trénuju si sám. Mám samozřejmě ve fitness jako studiu, nebo ve posilovně mám svého trenéra, kterýmu chodím, ale k tomu chodím pravidelně každý týden, jako i když se žádný zápas nehraje, abych se udržoval, protože já miluji sport, takže nedělám jenom fotbal, spíš víme, že dělám, hraju fotbal, ale samozřejmě tenis, to víš, jak jsem dobrý. To vím. Golf, hokej, prostě jo, takže těch sportů mám víc. Třeba hokejovou sezonu jsem skončil před týdnem. Jo? Ano, jsem skončil před týdnem. A to tě baví hodně hokej, ale? Hokej hraješ beka nebo futoku? Hokej mě baví, ne, musím hrát futoku, protože nemůžu hrát beka, protože nemůžu přišlapovat dozadu, tak. Jo, takže futoku. takže hraju jenom futoku.